Čauky mělky nazar lidi, vítám vás opět u Resident Evil a teď jsem zrovna momentálně v tom místě, kde jsem sebral tu páku, takže nás čekají tyko ty mrchy. A vidíte, že mi to jde o poznání, líp je to úplně něco jiného, posledně prostě jsem to trénoval, co to šlo, abych zjistil kudy dál, aby mi to prostě fakticky šlo, aby se zase nestalo to, že to jsme měli fakt hrozně krátký video. I když teďko stejně krátký bude, protože já se potřebuju do toho nějak dostat zpátky do toho tempa Resident Evil celkově do té hry. Nějak jsem si to tady sesumírovala. Já říkám fakt, kdybyste věřili, kolikrát je to blbec pořád dokola hrála úplně šíleně. Jako fakt to byla šílenost. Já bych celou dobu nedělal nic jiného. Tak jo, nějak se to tady otočíme. Aby se nám tam prostě otevřela místnost. Proč jsem to vůbec dělala? No nějaký důvod to asi mělo. Vzhledem tomu, že to bylo nějak v návodu, že to si tady mám nějak otočit, no tak jsem to udělala, nebudu jako... To se nějak zdrá, nebo to nedělat? No vlastně, starý známý kámen, ten tady určitě nebude jen tak stabilní? No, přesně, přesně. Už se vadí. Ale díky, jsem to nám odkryl. Právě jsme se dostali do Tomb Raider 2. Velcí kameny tam nesměly chybět. Teď už jsem myslela, že se mi ta hra nějak sekla. To by taky nebylo dvakrát hezký. No, děláš si kozy, zase další mrcha za zadkem. Nevadí. Tam těch šarech máme 11, červených 12, to si myslím, že je dobrý až. Jo, super, to ty bomby prostě minul, to se člověk nemůže dostatečně navažit. Tyjo, vrata jak od stodoly. Kůň tam vlastně nebude. Já bych to chtěl dělat spíš na pavouka podle ty dramatický hudby. No tyjo, já jsem dobrá. No jasně, protože já už jsem to dohrával i do konce, takže jako není nějak moc divu. Tak přece jenom jsme těm pavoukům neunikli, přece jenom jeden byli tady. Wow, pěkně bouchnu. No, to se musí jít s bohněm na tu. Mají pavouci, ježišmarja. Cože, já jsem potrávená? No ale zvedni ho, co teď? No hezky, to tady chcípnu. To mi fakt něco připomíná, ten z ty pavoucí. Na nás nastržela matička Margaret. Nebo Margru, nebo jak se jmenovala. Prostě víte co? Resident Evil 7. To je ten klavírní koncert tady. A co pas nám tady blejská? Ježišmarja, ono je to červenější. Předtím to bylo růžový, teď je to červený. Já doufám, že se něčím uzdravím, protože jinak jsem háji. Jo, skočila jsem si pro nějaký ten, pro kolty, jo, přesně takhle s to říkám, je to tak? No, tak nevím, jak padlo, vydržím. Ještě, že jsem si to všechno prostě říkám, se sumíroval, udělal jsem to, jak nejlíp to šlo. Podle někoho jsem to hrála. To je přesně. Tak by to mělo klapnout. Nebudu teda nakladěno. Ale fakt jako říkám, fuška jak blázne, říkám. Sice se mi do toho dvakrát dneska moc nechtělo, proto je to taky jenom těch 9 minut na ten rozjezd. Říkám fakt jako šílený. A musíme to přece dokopat, nemůžeme to tady nechat tvrdnout, ne? Říkám, já to nechci skončit. Jen tak hned. Teď se tady nějak motám, bludiště hotový. Točíme. Jo, a tady má být nějaká ta komora s tou sochou. No to je jedno, jestli si to člověk dá na pravou nebo na levou stranu víceméně. Já se tam třeba na tu levou.
To víš do spodu. To by nebyl dobrý nápad. To se nemůže točit furt v kuse, to se musí pořád takhle přemačkávat. Proč to se musí pořád mačkat, kde na to mám vzít sílu? A ježiši, kritická situace. Doufám, že snad někdo vedle někoho otáhne pryč, protože jako dělat to znova, to by mě zase kleplo. Říkám, tady nejsou checkpointy, tady bych se musela zase vrátit bůhvíkama. Ježišmarja, to bych nechtěla. Pro Krista pána, snad to ten dotyčný člověk vydrží ty 4 minuty, snad nehoří, ne? Kdyby hořel barák, tak bych si toho teda všimla nezatraceně. Ha, to jsem se lekla, jak jsem na to stoupla. A takhle to nepůjde, to na to budu muset dát tu sochu. Já se blbě zase neumím vyvot tak pomalu. Já se tam teda nějak prdnu. To nám došlo, že už na tom já stát nemůžu. Tak se konám páka. No, teď jsem se to nějak bloklo, co? Aha, vytlačit tímhle s tím. Teď jsem se jen to vzpomněl, že se to má dělat takhle. Zajedeme zpátky. A teď už můžeme tlačit. Zase jsem si vzpomněla na toho chlapa, co předváděl to tlačení jako v lese na záchodě. A prý, prosím vás, jenom jako. Máme knihy. Zde si vydáme teď pěkně ty symboly. Jasně. Orel východu, vlk západu. Říkám, to je prostě jak nějaký bestseller, jak už jsem zmiňovala. A jako jde to celkem jakože jako po másle. No a teď najít ten výtah, nějak se tam vymotat zpátky. No přesně. A tady máme hned nad sebou, teda to uvidíte, že tam bude přesně jak předpokládám ta kašna. Kašna nikde, co to? No, tady je. Já jsem ji asi čekal už hned přímo před prňákem. No jasně, tak si to tam prdneme, ne, ty symboly. Říkám, ani bych ještě donedávna nevěřil, že se sem prostě dostanu. Říkám, zaručuju vám, že to dohraju. Když bych to měla říct, tak asi takhle. Možná už maximálně nám zbývá hodina hry. Možná ani ne. Říkám, nevím, to jde podle toho taky, jak budu šikovná. A teď už je vidět až, že jsem šikovnější, než jsem byla posledně. Tak jedeme do hlubin celý tý tajný laboratoře. Tak proč ne? Tak jdeme do hlubin dál. Jo, půjdeme dolů, dokud to půjde. To je to drámo. Krábice, ještě si to tady nějak sesujdu, protože pak nás čeká určitě všelitos. Určitě netušíme vůbec, o co tady jde. Ale tušíme, o co tady jde. Přece u nich virus, ne? Tady to celé všechno začalo v tom podzemí, v té laboratoři. Počkat, ještě jsem něco chtěla. Jaký žlutý tady ještě mám, ne? A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se.